Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma. U videa, který je o jedný takový blbince, kterou jsem si objednal na Gearbestu. Tak jdeme na to. Já si asi neumím pomoct, ale značku Xiaomi mám prostě rád. A tak, když jsem na Gearbestu objevil tyhle ty hodiny, tak jsem si říkal, že je prostě musím mít. Bude to asi nejspíš úplná kravinka, ale co jsem viděl fotky, tak se mi tyhle ty malý hodiny, které se mimochodem hodí třeba někam pod televizi, fakt líbily. Takže jdeme rozbalovat. Ještě se mi nerozbalil, takže vůbec nevím, jak budou vypadat v reálu, i když, jak jsem říkal, nějaký videa jsem viděl, ale reálný pohled, reálný pocit a držet je v ruce je prostě něco jiného. Takže rozbalujem. Aha. Tak říkám, když už tam udělají tady tu pásku, tak proč ji neudělají pořádně, že jo? No nic, takže jsem to chtěl rozbalit nějak jako stylově, hezky. Taky dobrý. Tak, papírová krabička. Jinak přemýšlím, jak se ty hodiny jmenujou, protože tady není ani slovo anglicky, takže já vlastně nejsem schopný zjistit, jak se jmenují tyhle ty hodinky. Ale víte co, dám vám odkaz do popisku pod tohle video. Povede samozřejmě přímo na tyhle ty hodinky. Tak, papírová, já se úplně bojím teď, aby mi to nevypadlo, jo, z té papírové krabičky. Jezus! Tak, ty jsou hodně malinkatý, tak to vás bude zajímat, to vás pobaví. To si nejsem jistý, jestli je uvidím na tu dálku z gauče až k televizi. No, ostatně, podívejte se sami. Poměrně velká krabička a v ní takhle malinkatý hodiny. Vlastně se vejdu do kapsy, protože jsou menší než mobil. Potom je tady návod. Ten by se mohl hodit. Ovšem je celý v čínštině. OK. Ale tak zase na druhou stranu je tam spousta obrázků, takže myslím, že podle těch obrázků bych mohl pochopit, co s těma hodinama mám udělat. A co jsem viděl, tak si musím stáhnout někde mobilní aplikaci od Xiaomi. Mobilní aplikace od Xiaomi pro tyhle ty typy příslušenství se jmenuje, tuším, jo, Mi Home. Mi Home. Mezitím já se ještě podívám na to, co je dál v krabičce. Jo, v krabice je ještě takovýhle sáček a v něm jsou tři, dejme tomu, ani ne tak nástavce nebo lepíky, nevím, jak to přesně nazvat. Asi to vezmeme po jednom. Je tady magnet. Ten magnet nalepíte ze zadu těch hodinek a potom hodinky můžete přicvaknout třeba na lednici nebo na nějaký jiný kovový povrch. Pak je tady nějaká samolepící plastová mrcha. Ta lepí z obou stran, tak to je pro případy, kdybyste si hodinky chtěli přilepit třeba na zeď. No a potom je tady konečně tenhle ten stojánek, který taky nalepíte zezadu na ty hodiny. A potom ty hodinky prostě někam postavíte. Oni se takhle o ten stojánek hezky opřou. A to je můj případ, to je to, co já budu dělat. Tak, jak jsme na tom s tou aplikací? Je to Xiaomi Mi Home. Tahle ta apka, kdybyste ji scháněli, zase vám nechám asi odkaz pod videem přímo, ale teď jdu nalepit tenhle ten stojánek na ty hodinky a hlavně konečně se podívám, jak ty hodinky vypadají. Takže jdeme je vybalit. Tak. Voilà. Ty brďo, tak ty jsou hezký. Jsou malinký, jsou to opravdu takový skoro kapesní hodinky. Tady takhle zezadu nalepím ten stojánek. Mají to dobře vymyšlený, abyste se trefili a ten stojánek nalepili opravdu kolmo dolů. Tak na stojánku, na té nožičce je taková čárka a na hodinkách je pro změnu tečka. Takže vy vlastně spojíte tečku s čárkou, když to tam lepíte a v tu chvíli máte stojánek nalepený správně. Takže takhle si tam prostě připevníte jednoduše tu nožičku. A máte hotovo. A teď by to chtělo ty hodinky konečně zprovoznit a hlavně spárovat s tou aplikací. Tak doufám, že se mi to podaří. Tak já jsem si myslel, že tohle to je folie, ale není to folie. Tyhle hodinky totiž mají inkoustový displej. Nevím, jestli se ta technologie takhle správně jmenuje.
protože upřímně tomu moc nerozumím. Každopádně ten displej nesvítí, což je super na jednu stranu, protože vás to neruší, když koukáte třeba na televizi nebo za tmy, ale zase když zasnete, tak neuvidíte žádný čas. Takže jdeme hodinky zprovoznit. Je tady klasický igelit, nebo spíš folie, za kterou zatáhnu a tím aktivuju ty hodinky, protože to vytáhnu spod baterky, teda jestli se mi to povede, bych to nepřetrh, tada, tak drží to tam teda pořádně a teď už můžete vidět, že opravdu to nebyla folie a já myslím, že to vypadá super. Samozřejmě potom zprovoznění na těch hodinkách neuvidíte aktuální čas. Nejdřív ty hodinky musíte spárovat právě s aplikací, s mobilním telefonem. Potom teprve si hodinky natáhnou do sebe správný čas. Jinak líbí se mi, že ty hodinky ukazují taky aktuální teplotu v místnosti, to znamená v místě, kde stojí, plus vlhkost vzduchu. No a teď jak je spáruju. Takže zkusíme spustit aplikaci Xiaomi Home. Je to trošku náročnější, musel jsem hodně hledat na internetu, abych zjistil, že nejdřív si aplikaci musíte přepnout do čínského regionu. Takže na domovský obrazovce aplikace ťuknete na profile, potom settings a region zvolíte Čína, neboli China. Kde pak ji máme? Chinese mainland. Tak, save. Přepneme se na čínský region. No a teprve potom, když přepnete aplikaci na čínský region, tak opět na domovský obrazovce ťuknete vpravo nahoře na plusko, Bluetooth ikonu, ta je taky vpravo nahoře, a tam už se vám ukáže Mi Temperature and Humidity Monitor a tak dále, tak dále. Neboli se vám tam ukážou tyhle ty hodiny. Takže ťukneme, tím spárujeme. Už to probíhá. No a vypadá to, že spárováno máme. Vybereme si místnost, já to dám do obyváku. Šup. Let's get started. Teď už se nám inicializuje zařízení. Initializing device. Je to docela fofr naštěstí. Tak uvidíme, kdy se nám přepnou hodiny do správného zobrazení. V tuhle chvíli je něco kolem 7:30, respektive 19:34 úplně přesně. Hodinky zatím ukazují 2:33. Tak 88, 90%. Pojď. Agree and continue. Připojování k hodinkám. A výborně. Takže to normálně opravdu funguje. Takže 19:34, 19:34, aktuálně tady v té místnosti 55% vlhkost a 28 stupňů. To se mi upřímně nezdá, skoro bych řekl, že je tady míň. No super, a přímo v aplikaci potom tady dole v té spodní části budu moci sledovat grafy, které mi ukazují teplotu, vlhkost i historicky. Dá se tady ťuknout na celou historii, v tu chvíli se data přenesou z těchto hodinek. A to je vlastně asi všechno, co já od těchto hodinek chci a co potřebuju, aby dělali. A teď si tak říkám, že bych možná mohl, když se mi podařilo konečně ty hodinky spárovat s aplikací tím, že jsem si switchnul aplikaci do čínského regionu, že by se mi konečně mohlo podařit spárovat s tou apkou i tu lampu. Tak já to jdu vyzkoušet. Vy mezi tím tohleto video můžete olajkovat, sdílet, komentovat. Kdybyste si chtěli pořídit tyhle ty hodiny nebo cokoliv jiného, tak vám nechám odkaz v popisku pod tímhletím videem. Odebírejte tenhle ten kanál, mějte se moc hezky a příště zas u něčeho většího a možná i zajímavějšího se budu těšit. Ahoj.